Ahoj, v dnešním videu se podíváme na dostupnou rychlonabíječku pomocí GaN technologie od značky Yankee. Tak jo, jdeme na věc. V předchozím videu jsem se věnoval značce Yankee a jejím novým bezdrátovým nabíječkám, kde jsem i upozorňoval na to, že pokud chcete z nich vymáčknout největší výkon, budete potřebovat i docela solidní adaptér a v dnešním videu právě tady jeden mám a stejně tak je to od značky Yankee, konkrétně GaN rychlonabíječka o výkonu až 65 W. Technologie GaN neboli gallium nitrid je už na trhu nějaké 3-4 roky, možná déle, a aktuálně se dostává do sféry, kdy se dají pořídit na adaptery za zajímavé výhodné ceny při velkých výkonech. Technologie sloučeniny gallium nitrid dokáže udělat součástky vodivé vlastně v adapterech malinkaté oproti klasické křemíkové verzi ve vysokých výkonech, kdy dokáže se zároveň i perfektně uchladit. Proto tyto nabíječky jsou velice skladné a ideální na cestování a nezabírají tolik místa. Pro porovnání, toto je právě ta nová nabíječka technologie GaN od Yankee, která má výkon nějakých 65 W a mám tady na stole ještě klasický nabíjecí adaptér na křemíkové bázi, který je o něco málo větší, ale jeho výkon je pouhých 15 W. Na stole mi tady potom leží i nějaký adaptér, který nabíjí světla o nějakém výkonu kolem 65 W a víceméně 50 W, tak nějak přibližně. A když to porovnáte, tak ty nabíječky jsou opravdu úplně o něčem jiném svou velikostí. Velikost této nabíječky při 65 W je potom 72 x 36 x 31 mm, takže se jedná opravdu o velice skladný model nabíječky. Tady můžete vidět porovnání s Apple iPhone 11, jak je tento adaptér vlastně velký. Takže se jedná opravdu o malinkatý kus technologie, který se vám vejde bez problémů do jakékoliv tašky a je opravdu ideální na cestování. Navíc ještě k tomu neobsahuje pouze jenom jeden jediný konektor, ale obsahuje hnedka tři, což znamená USB-A konektor a dvě C-čka. Tím, že tato nabíječka má výkon až 65 W, což znamená, že na USB-C pouhým jedním zařízením, jedna nebo dva, jste schopni právě nabíjet až 65 W. Pokud připojíte více těch zařízení do těchto konektorů, tak si potom ty výkony nabíječka sama rozdělí. A to při použití C1 a klasického Ačka znamená, že dokážete z toho vymáčknout Cčka 45 W a Ačko bude mít k dispozici 18 W. Toto přerozdělování funguje při jakékoliv kombinaci a pokud vlastníte zařízení, která podporuje technologii Quick Charge přes USB-A, tak se dostanete až na nějakých 30 W nabíjení pomocí tohoto konektoru. Tento nabíjecí adaptér potom podporuje veškeré potřebné standardy nabíjení, ať už je to Qualcomm, tedy Quick Charge, který podporuje právě různé zařízení, jako je Samsung, LG, Realme, víceméně veškeré mobilní telefony, které jedou na technologii nebo procesorech od značky Qualcomm, a potom také takzvané Power Delivery, které využijete pro své Apple zařízení. Díky tomu, že nabíječka obsahuje svůj mikroprocesor, tak komunikuje na základě těch nabíjecích standardů s vaším mobilním zařízením, takže pokud si k němu připojíte například iPhone, tak ten si vytáhne z ní maximálně kolem 20 W a bude se nabíjet maximálně právě tímto výkonem. Když k tomu připojíte hodinky, stejně tak, samozřejmě z toho nemůžete dostat 45 W, aby vám to ty hodinky neusmažilo, tak ta nabíječka dodá do těchto hodinek to, co právě potřebuje jako maximum. Stejně tak to funguje potom u toho nabíjení různých notebooků, iPadu, dalších tabletů a podobně. Samozřejmě je potřeba si dát pozor i na kabely, které budete při této rychlonabíječce používat, protože ne všechny jsou schopny přenést toliko energie přes sebe až 45 W nebo 60 dokonce a tak podobně, takže rozhodně je potřeba si k tomu koupit i dostatečně silný kabel, abyste byli schopni tuto nabíječku využít plnohodnotně. Cena této rychlonabíječky se aktuálně pohybuje na internetu někde kolem 13 000 korun. To je proto to video všechno. Rozhodně nezapomeňte na soutěž, která běží z předchozího videa ohledně bezdrátových nabíječek, o které si můžete zahrát. Takže rozhodně mrkejte tam. Nezapomeňte na Instagram stlačit tlačítko odebírat vpravo pod videem a uvidíme se u následujícího videa. Díky moc a ahoj!
novinka od společnosti právě také Yankee a je to Gun rychlonabíječka, která má